Takže zdarec lidi, vítám vás tady po docela dlouhý pauze u dalšího videjka. Ještě než se vrhneme do té hry, tak jenom mě dovolte se malinko omluvit za to, že teďka content nebyl. Samozřejmě není to nějaká moje povinnost dělat, ale tak je tady asi 100 lidí, co má tady jakoby předplatný na YouTube na tom kanálu a asi jenom zaslužují nějaké vysvětlení. A nebyl jsem nikde pryč, nebo takhle, byl jsem v Katovicích na CS2 turnaji, ale jen jsem byl doma a jenom v podstatě jsem se dostal do nějaký takový menší krizičky, kde jsem tak nějak bojoval s tím, no možná ještě trošku bojuju s tím a najít zase nějakou jiskru, nějakou chuť. I se streamem jsem teďka trošku bojoval, na Twitchi jsem o tom mluvil a prostě jsem na to vůbec neměl náladu a chuť, což samozřejmě zní trošku blbě, když je to jenom blbý kecání do mikrofonu u toho, když je to video z vodka, ale možná jsem prostě jenom slabko, jo? Možná jsem prostě jenom jako psychicky slabý člověk, to je taky klidně možný. Každopádně bylo to tak a neměl jsem chuť ty videa dělat s tím, že jenom musím, protože normálně mě to baví. Ne tak jako streamování, ale baví mě dělat YouTube videa a chci je dělat tak, aby stály za to, aby vám měli co předat a vůbec jsem to necítil, nemyslím to vůbec náhodou, takže za to se samozřejmě omlouvám, ale it is what it is, prostě pokusím se, aby to už jako zase se chytilo zpátky. S tím samozřejmě souvisí to, že ani nemám příliš mnoho kontentu, protože nevím, jestli to byla příčina nebo důsledek, ale když jsem hrál tanky, tak mi to teda poslední dobou šíleně nešlo. Nemám de facto žádný dobrý hry, ale tahle ta hra je zajímavá a je to hra z náporu. A myslím si, že by to mohlo být zajímavý, protože tady hra z náporu ještě neobjevila. Lidi mě psali, ať na ten režim udělám video, ale ono je hrozně těžký udělat nějaký obecný video na tenhle ten režim, protože je to strašně odvislý od toho, co se v těch hrách konkrétně děje a dávat nějaký obecný tipy je hrozně těžký. Nevěděl jsem, jak to video mám pojmout, takže jsem ho nakonec neudělal. Možná, že třeba na příští sezónu se to zlepší. Jenom k náporu jako takovýmu určitě bude nějaká další sezon. Můžu říct jenom to, že ty týdenní mise se relativně vyplatí dělat, i pokud jste úplně průměrný hráč, můžete je udělat de facto na jakýmkoliv týru, nebo ranku, sorry. A co se týče honbou za nějakým tím elem, tak tam si myslím, že to je zbytečný, můžete ten mod klidně vypustit. Jsou tam sice potom možnosti koupit si ty tanky za bony, jako je KPZ a koncept, ale i bez nich dokážete úplně v pohodě přežít. Takže možná, že já osobně, pokud vás ten mod vložně nebaví, ho klidně skipněte. Každopádně, tahle ta hra je čistě právě hra na to, že jsem potřeboval udržet rank, protože potřebuji mít gold tady na tom účtu, abych měl potom na konci tu speciální CS63, na kterou se docela těším a která by měla být pravděpodobně zajímavá na markování po té třetí sezóně. A takže jsem potřeboval udržet jenom rank. Takže jsem potřeboval vyhrát tuhle hru. A to, jestli se mi to povede nebo nepovede, to se dozvíte za chvíli v průběhu videa, ale myslím si, že to bude stát za to. Takže pojďme na to. Jsou to doly. Vidíte, tady ty ranky jsou tady 4 goldy jsme, 3 silvery, takže stejný ranky budou plus minus proti nám. A ten setup těch tanků máme docela zajímavý, asi by se tam hodilo BZ-ko, obecně za to na těch dolech je dobrý mít jedno nebo dvě BZ-ka, který dokážou se dostat na kopec a mají tam ty HPčka, mají tu alfu, co to CS-ko nemá. Ale my máme teda 4 CS a 3 heaveny TPčko, S-Kongu a E5-ku. A víte, že se tam jsem si vzal HPčka, Venta, nabiják, tady asi to je to nejlepší, co můžu mít, teoreticky turbo, ale ta Venta se hodí, když tradujete s jinýma CSkama, tak se hodí na tradování a na reload. A takže, jsme teda, jak jsem říkal, 4 metka, jedeme všichni na hill, což děláme naprosto správně a je to to jediné, co byste mohli dát. Samozřejmě druhá strata je tady možnost hrát tu vodu, ale to obecně si myslím, že s random teammatama core tady na těch rancích není úplně bezpečný. A takže já jsem rozjel na hill, tady jsem ještě teďka trošku posunul toho týpka, který chudák schytal všechno, já jsem schytal jenom jednu ránu, takže samozřejmě ten jejich tým je nesvítím jeden tank, takže totálně vedou na hápka a jakoby teďka jsou v nějaký výhodě tím, že máme jeden tank na ránu, ale jejich nevýhoda je ta, že nemají ty pozice. Jejich panemka jela na ostrov a teďka samozřejmě se stává velmi často, stává se to, co se potom stane těch dole často, že ten jejich tým začne dělat tu správnou věc, to znamená začne to hrát přes ty strajky. Abyste nevěděli, a to je velmi důležitá informace, kterou si zapamatujte pro pozdější vývoj týhletý bitvy, a kdybyste nevěděli, tak strike dává za 350, je to pevná damage, která je jedno úplně, kde v tom strajku stojíte, jak vás trefí strajk, je to za 350 damage. A nabíjí se tuším 1,40 nebo 2 minuty, možná se nabíjí, než ho můžete zjít znova. Teďka
je vidět, že to jejich CS a ta PRMka budou pravděpodobně chtít jít hrát dál a obklíčit ten mid. Na to samozřejmě existuje counterplay, ta counterplay je hrát tady kolem těch skal. A bohužel, nebo takhle, on to dělá co nejlíp, co může, on jede do pozičky kryt záda, takže jako dobrá práce od toho našeho CSa, udělá to nejlepší, co může, ale bohužel na ránu a s těma 44 HPčkama umře i právě na strike z CSka, ten basic strike. Ty damage těch strikeů jsou 75 damage, 125 damage a 225 damage, možná 150, 225, jsem si jistý. A každopádně, jakmile nějaký jejich CSko bude mít nabitej strike a bude vědět, že tam je, tak je prdeli. Bohužel, tady jsem, já jsem nechtěl se prozradit kvůli tomu druhému CSu a tahle ta rána nebyla úplně spolehlivá. A tady bohužel ho nakonec dopíná ta Epresa AMka toho týpka našeho, takže ten tam nevydržel. A já teda teďka samozřejmě čekám tady na tenhle ten pík, protože bylo jasný, že přijde. A takže dávám tady ránu. A momentálně ta hra, jakoby máme ty pozice, které jsou důležité. Prohráváme o tank. Na APčka je to stejně, tady bohužel jsem myslel to správné místo, ale nejsme na tom teďka tak špatně. Kdo byste ještě nevěděli, nápor nehrajete, tak ještě docela důležitá informace je ta, že ten spotting, ten čas spottingu není 10 vteřin, jako je standardně na randomu, ale jsou to pouze 3 vteřiny, takže já když se tady spotnu, tak za velmi krátkou chvíli zhasnu, což potom ještě uvidíte třeba tady u tohoto jejich CS. A tady to jejich CS tady dělá chybu, já jsem ho teďka mohl a jo ano, dělám to, dopínám ho tím strikem, který dává za 225. A takže to si myslím, zatím si myslím, že tu hru hraju docela dobře. A je to 1-1, teďka teda bohužel tady to naše CSO traduje s Heavinema, což ne vždycky je dobrý. A prohráváme u nějakých 600 HPček. A teďka možná jsem mohl dřív pomoct a mohl jsem teďka možná pomáhat s tím CS, tomu CSku tam dole. Místo toho dávám ránu k tý paremce. Paremka má velmi silnou abilitku tady v tomhle modu a je to hodně nebezpečný tank, protože když má fullovou tu abilitku, tak nabíjí nějakých 4,5 vteřiny nebo tak nějak. A teďka dobrá zpráva je ta, že tady Viliš mi prdel, což je hezký nick, umřel s tím CSkem. Takže 2-1, máme kopec, máme mid, všechno vypadá zatím skvěle. Bohužel teďka to jejich BZ-ko je fullový, já jsem, tohle není úplně dobrá rána. A to naše TPčko je právě na ránu u toho strajku, který si teďka ten jejich tým bere. A to znamená, že TPčko v podstatě je garantovaně mrzí, tam nemůžete nic udělat, to prostě jste, jakmile má enemy strike, tak jste minus, nemůžete nic dělat. Normálně strajky máme i my, jak vidíte, takže tady teďka oni dostávají. A já dávám teďka ten můj nálet právě na to BZ-ko a to z toho důvodu, že jsem chtěl, aby byl na ránu. Proto jsem ho tam dal, takže když na něj budu potřebovat jet, tak bude na ránu. Jenže teď se nám to celý rozpadá, protože tady možná, já nevím, to CSko pravděpodobně vyjelo sem nebo někam tam, možná jsem mohl zůstat tady, těžko říct. Nevím, jaká byla úplně správná play, každopádně teďka se nám začalo totálně rozpadat. Naštěstí teda ještě vedeme na HPčka, ale hodně HPček je na mě, 2500 ze 4000 na mě, 13 je tady a tady to poslední CSO je na one shot. Takže teďka čekám, jestli to bez tu dá chybu, což dělá, což je moje velký štěstí. Samozřejmě tohleto je nějaký ten silver rank, kde tady tyhle ty chyby umíte často stejně, tak tady na to naše druhý CS se nechalo zbytečně trefit. A dáváme radio, takže máme info o všech těch tancích. No a jejich TPčko jede na kopec. A jede na kopec, já mu dávám ránu za jízdy a momentálně to 4-5. S tím, že teda vyvedeme na hapka, ale jak jsem říkal, všechny hapky jsou na mě. Bohužel, tohle je špatný trade ode mě, já jsem neprobil to BZ-ko a naopak od něj schytávám ránu, což je velký problém, on má ještě k tomu heal. Paremka obsadila ten strike a teďka v tenhle ten moment už to bude velmi, velmi těžký. Takže zatím já jako tady, já teďka nemám moc co dělat, to BZ-ko já ho potřebuji trefit třikrát a on má pomoc v podobě toho CS. Takže já teďka beru to radio, abych věděl, co a jak se bude dít. Enemy vidíte, jo? Já jsem hnedka ve chvíli, kdy jsem viděl tady tuto upozornění, tak jsem se rozjel dopředu a stejně tomu strajku neujedu. Takže dostávám 350 strajkem od té PDMky. Co už? Tak. Tady zatím čekám, ale věděl jsem, že nemám úplně maximalizovaný ten strike a teďka to vypadá, že už, teďka by měl být konec té bitvy, teďka by měl být konec. Dvě rány, tři rány, já jsem na dvě od CSka, jednu od BZka, jestli dobře počítám, měl by to tak být.
Jo, myslím si, že jo, plus minus. Takže, dávám ten strike, který mu sebere HPčka na to, aby byl určitě na ránu. Já jsem mu tím strikem netrefil. On mě teďka dá a já vystřelím rychlejc. Jsem na ránu od BZka. Jsem na ránu od BZka, takže dávám teďka strike na něj. A možná, že to byl strike toho mýho teammate actually. Tady mám ten problém, že tady se bojím, že se zabiju. A tady se teďka doufal, že to BZko pojede jinam. Momentálně 2v2 situace. Já celou dobu koukám, jestli on tady je. A tohle je risk, tohle je čistý risk, kde jsem doufal, že on pojede kolem. Jo? Teď jsem to risknu a povedlo se mi nespotlej sjet z toho kopce pryč. Jenže já nemůžu si teďka jet pro ten nálet, protože když si pojedu pro ten nálet, on mě prostě pušne. On mě pušne, takže já nemůžu dát vědět o tom, že tady jsem, protože kdybych to dal vědět, tak okamžitě oni si pro mě dojedou. Takže to udělat nemůžu. Jsme teda dva, oni mají 1300 HPček, my máme 563. A teďka důležitá věc je ta, což je velký problém, že já mám 332. A jak jsem říkal na začátku, nálet je 350. A ještě k tomu, ta PDMK momentálně zabila to CS. Takže teďka je to hrozně špatná situace. To BZ-ko stojí na kepu. BZ-ko stojí na kepu, už ne, beru zpátky. PDMK jde. Tohle je velmi důležitý. Má 397 HPček, mířím, čekám na to, až se otočí a dávám mu hejdo. 397. Ano, bylo to štěstíčko, neříkám, že ne. Mohl bych ho potom dopnout, kdybych ho lowrunul, mohl bych ho dopnout tím svým strikem, ale on je docela dost těžký trefit ten strike na místo, a ten týpek může být. Takže jsem se dostal do 1v1 situace. On má 978 HPček. Teďka on má v podstatě totální free play a hlavně on tu hru dokáže vyhrát čistě tak, aby aniž by mě vůbec viděl. On si vezme to rádio, nepoužije ho a potom si dojede pro ten strike. Jakýkoliv, tenhle ten nebo tenhle ten. A já bych teda tenhle ten strike mohl hlídat odsud, ale on jde kepovat za tou stěnou. Takže v tenhle ten moment on dokáže vyhrát tu hru absolutně aniž by mě viděl. Samozřejmě je to nějaký silver rank, silver týpek a ty lidi nemusí mít tolik zkušeností, nebo nemusí to vždycky zahrát správně, což je to, co teďka mě bude zachraňovat nějakou chvíli. Že týpek si vezme rádio, jo? Já se snažím odjet ještě pryč a čekal jsem právě, že on to rádio nepoužije hned, což je od něj rozumný ho nepoužívat hned, protože kdyby ho použil hned, tak ho akorát waste. Čekal jsem, že on si pojede pro ten nálet. A teďka tohle to je play opět, která je 50-50, je to prostě nějaký jako risk nebo něco podobného. Já jsem doufal, že on si bude myslet, a teďka já ho spotnu. A já jsem doufal, že on si bude myslet, že jsem ho spotnul odsud. Ačkoliv by to nedávalo smysl, protože on se jakoby spotne tady. Jenže žárovka trvá 3 vteřiny, on než dojede nějakou chvíli, jak se mu rozsvítí žárovka tady. A v tuhle tu chvíli, kdy jsem tu hru hrál, tak jsem nad tím takhle nepřemýšlel, jo, zase nebudu zase dělat nějakého Einsteina. Ale teďka zpětně za to, on si pravděpodobně myslel, že jsem ho spotul tady odsud a že odsud hlídám tenhle strike. Takže jedu do nejlepší pozice, která na té mapě pro mě je a hlídám si ten spodní strike, protože on vlastně dva tady mám pod dohledem. Takže on je tady, nemá ten strike, já vím, že ho nemá. Svítím, ale jak jsem říkal, jsou tam ty 3 vteřiny. Co musí teďka on udělat, co by on měl teďka udělat? Je to pro něj velmi těžký. Teďka on se dostal do strašně špatné situace. Co by on měl udělat, je jet na mě. Je jet na mě, ideálně takhle tady tudy a použít někdy to rádio. Já bych udělal to, kdybych hrál jim, má to rádio, nejel bych si, nebo bych si předmířil tohleto a použil bych to rádio. A doufal bych, že se já spotnu za tím keřem, což samozřejmě je to trošku halus, jo. Tak, odsouvá nahoru, dávám další, on to rádio využil, ale myslil tu ránu a teďka stojí tady na holdout a já jsem schopný ho dopnout, je to i díky tomu, že v náporu je zlepšená přesnost, takže to CS moje má asi 0,20 přesnost nebo tak něco. A i přesto, že jsem byl ve velmi nevýhodné pozici, tak jsem chytil ten dobrý timing a v podstatě úplně solo jsem tu hru potáhl 6 kg a 5800 damage. Myslím, že to byla velmi zajímavá hra, asi jedna z nejzajímavějších, co jsem na náporu zahrál, samozřejmě byl ten tím, jasně, je tam vždycky ten argument toho, že ten nepřítel to mohl zahrát líp, bez pochyby. To absolutně jako no question, ale nezahrál a myslím, že z toho vznikl tenhle ten docela povedený replay.
Tak jo, já doufám, že jste se ještě někdy podívali na videjko zase po nějaký době a teďka doufám, že toho kontentu bude zase trošku víc a že uvidíte mě zase malinko pozitivnějšího. Pokusím se pro to udělat co nejvíc, protože si myslím, že si to zasloužíte a tak jako tak vám si moc krát poděkovat za veškerou podporu, co od vás mám a moc mě to těší, moc mě to pomáhá. Takže mě se hezky, mě se fajn, užívejte víkend a uvidíme se snad co nejdřív u dalšího videjka. Mějte se a čus, jo, screen nemám z té hry, takže asi není potřeba řešit. Tak jo, hele, mějte se hezky a zatím čus.